příjemné, klidné, ničím nerušené nedělní poledne vám všem. Pro ty, kteří se ještě nestihli naobědovat, dobrou chuť. Vítám vás u sledování přehledu toho nejzajímavějšího, nejdůležitějšího, co přinesl uplynulý týden. Začíná diskusní pořad televize Nova 7, čili 7 dní. Tento týden byl skutečně nabitý událostmi. Dokonce takovými událostmi, které některým vyloženě zvýšily krevní tlak a jiným zase zvedly hladinu adrenalínu v krvi. Jeden z důvodů, proč to tak bylo, může být i to, že právě tento týden se dostali několikrát do konfliktu takzvané extremistické strany a principy demokracie. To samozřejmě opět vyvolalo řadu otázek. Jak má demokratický stát postupovat proti těm, kteří porušují pravidla, na kterých je postaven? Má právo ukázat svoji sílu? Nebo je třeba i v takovém případě dbát na dodržování pravidel, tedy i tam, kde je ti druzí nedodržují? Takovým otázkám se nevyhneme ani my novináři. I my se totiž sami sebe ptáme, zda mají mít i ti, kteří v soutěži o hlasy voličů používají vyloženě unfair prostředky, možnost vystupovat v diskuzních pořadech. Protože se snažíme být co nejotevřenější, zástupce těchto stran do diskuzních pořadů zveme. Vycházíme přitom z důvěry ve váš zdravý rozum. Tedy v demokratickou víru, že právě a jenom tak si vy nejlépe uděláte vlastní názor. Takže k našim dnešním hostům, jedním, asi jste uhodli, o kom mluvím, je předseda republikánů Miroslav Sládek. Dobrý den. Dobrý den. Tím druhým je předseda poslaneckého klubu ODA Ivan Mašek. Dobrý den. Hezké poledne. Pánové, já bych jenom na úvod vás poprosil, aby jsme zůstali ve věcné rovině, neuchylovali se k jiným emocionálním argumentům ze směšňování a jiným věcem. Druhou věc, o které bych vás požádal, je to, že skutečně nejsme na předvolebním mítingu, čili používáme to jako diskusní pořad, používáme argumenty a nikoli výkřiky. Doufám, že jste ochotni toto respektovat. Je to elementární pravidlo. Já si myslím, že vaše obavy jsou velmi liché, budu protože rád, pokud někdo zesměšňoval a podobně, tak to jste byl v těchto pořadech vy, případně vaši přísedící. Děkuji. Je vidět, že mluvíte ze zkušenosti. Já jsem tady poprvé, pan Slávek se zřejmě takhle choval v minulých pořadech. Doufám, že dneska se to bude odehrávat spořádaně. Dobře, jsem rád, že oba jste projevili dobrou vůli. Děkuji a pojďme se podívat na to, jak šly události za sebou. Začínáme jako vždy minulou nedělí. Prezident Václav Havel neshledává v tajných dokumentech, které převzal od předsedy sněmovny a sociálních demokratů Miloše Zemana, nic, co by nasvědčovalo zneužívání tajné služby ke sledování opozičních politiků. Prezident se k těmto materiálům vyjádřil ve svém pravidelném rozhlasovém pořadu Hovory z Lán. Ministr vnitra Jan Ruml později po prostudování těchto dokladů prohlásil, že jde o bouři ve sklenici vody. Listiny jsou podle něho naprosto anonymní, tedy takové, jaké může poslat kdokoliv, komukoliv. Takže pánové, jsou ty dokumenty, které Miloš Zeman předložil a tím rozpoutal celou tu aféru, té povahy, že by měl odstoupit, byste asi měl spíše možnost se s tím seznámit. Já tady jsem asi ve výhodě proti panu Sládkovi. Já se nedomnívám, že lze nad těmi dokumenty vynášet takové kategorické soudy, jako že by někdo měl odstoupit, někdo by měl vyvodit odpovědnost, nebo dokonce takové, že ty dokumenty je třeba zveřejňovat. Ten problém těch dokumentů je takový, že ty dokumenty jsou velmi různorodé. Pan Zeman před komisí, jejíž jsem členem, řekl, že pochází z řady zdrojů, že jsou některé i ověřeny z více zdrojů. Oponuje se tím, že část těch dokumentů je zřetelný padělek. To je pravda. Ano, část těch dokumentů, zejména ta část, kterou už dříve předal pan předseda Gross Komisi pro kontrolu BIS, je zřetelným padělkem a nikdo se od počátku nedomníval, že je to něco jiného. Na druhé straně ale je to padělek takový, v kterém se vyskytuje řada údajů, které pocházejí, zcela evidentně, je to potvrzeno Bezpečnostní informační službou, pocházejí z tajných evidencí Bezpečnostní informační služby. Čili je třeba tady se ptát, je třeba vyšetřit, kdo takové materiály vyrobil, jak se dostal k těmto informacím, jak je možné, že takové informace unikly a jaký byl cíl těch, kteří tyto dokumenty vyrobili. Takže to šetření je teprve na začátku, bude se tím zabývat dále Poslanecká komise pro kontrolu BIS, bude se tím zabývat BIS sama, bude se tím zabývat
výbor pro obranu a bezpečnost a budou se tím také zabývat a zabývají se orgány činné v trestním řízení, protože u řady těch věcí byla podána trestní oznámení. Já se ještě jenom vrátím. Dokazují ty materiály nějakým způsobem to, co bylo avizováno dopředu, to znamená sledování politických stran, ať už BIS nebo nějakými jinými s policejními složkami? Ty materiály, část těch materiálů se týká některých politiků, zejména sociální demokracie, a jsou tam o nich informace, které musí pocházet prostě z jakéhosi sledování těchto politiků, zabývání se jejich životem, jejich činností. To je zcela zřetelné. Není z těch materiálů zřetelné, že by tato část těch materiálů patřila některé bezpečnostní složce. To je věc, která se teprve musí šetřit. Je otázka, kdo ty materiály pořídil a za jakým účelem, už jsem to řekl. Dobře, pane Sládku, jak vy vidíte? Ať už jsou ty materiály pravé, nebo ať už je to nějaká zpravodajská hra, každopádně svědčí o tom, že něco není v naší zemi v pořádku. Já v této souvislosti musím dát za pravdu zcela jednoznačně, jak Miloši Zemanovi a jeho výrokům o náběhu k policejnímu státu, tak samozřejmě i bývalému předsedovi Občanské demokratické aliance doktoru Kalvodovi, který přišel přeci s tou aférou přišel, a samozřejmě i inženýru Luxovi, předsedovi strany Lidové, který také potvrdil, jestliže tři politici po sobě vyjádří přesvědčení o tom, že ano, bezpečnostní složky státu jsou zneužívány proti politickým stranám, tak je to velmi alarmující. A jak jsem řekl, ať už jsou pravé, nebo ať už je to třeba nějaký podvrh nebo nějaká zpravodajská hra, v pořádku to není. A o tom, že žijeme v policejním státu, konec konců svědčí i nedávné události, o kterých se tady dneska ještě... Tomu se dostaneme. Dobře, čili vy máte pocit, že ty materiály dokumentují to, že politické strany jsou sledovány? Ano? Samozřejmě nehledě k tomu, znovu se odvolávám na výroky jak předsedy Poslanecké sněmovny, tak bývalého předsedy Občanské demokratické aliance, tak předsedy strany Lidové. Přeci tito lidé by to neřekli jenom tak z ničeho nic, kdyby neměli ty výroky podloženy. Takže jestli by někdo měl vyvozovat nějakou zodpovědnost, tak samozřejmě vláda, ministr vnitra a tak dále. A pokud by třeba někdo požadoval vyvodit nějakou politickou zodpovědnost nebo odpovědnost vůči Miloši Zemanovi, no tak v tom případě samozřejmě stejným postupem by se mělo jaksi přistupovat i k panu Kalvodovi a k panu Luxovi, kteří oba obdobným způsobem se vyjádřili. Dobře, nicméně, abych tomu správně rozuměl, máte pravdu, že máte pocit, že pravdu mají spíše oni, nikoli v ministerstvo vnitra, případně BIS. Přeci ministr vnitra nebo dočasný ředitel BIS by nepotvrdili pravdivost materiálu, pokud by směřovali proti ním. Od nich se přece nedá očekávat, že by jaksi sami postupovali proti sobě. Ne, dobře, ale ty dokumenty svědčí v prospěch Miloše Zemana, nikoli v prospěch ministerstva vnitra a celé té bezpečnostní složky. Rozumím tomu správně? Nejde jenom o dokumenty, jde i o vyjádření jednotlivých špičkových politiků. Já si myslím, že to je zcela dobře, jasné. Chcete to nějak komentovat? Já si myslím, že ten problém od toho počátku roku 1995, kdy poprvé se vyjádřil Jan Kalvoda, spočívá v tom, že jak novináři, tak politikové hovoří vždycky o tom vyjádření toho politika, požadují jakési důkazy, chtějí vyvozovat odpovědnost, nezabývají se již tím, a to je ten problém, co se skutečně zjistí v průběhu těch šetření, kdy se mnohokrát narazilo na to, a většina orgánů se vyjádřila, že je nedostatečná kontrola těchto služeb. Narazilo se na problémy, které v těch službách jsou, minimálně na problémy pocházející z určité neprofesionality a z příznaků toho, že v těch službách prostě není všechno v pořádku. Kdyby se tím odpovědné orgány a vláda bývaly řádně v roce 95, na počátku roku 95, nemuseli jsme dnes být v situaci, kdy opoziční politici přináší další takovéto materiály. Vy jste říkal, že většina nebo část těchto argumentů je padělek, nicméně padělek se znalostí nějaké operativní techniky a jaksi věcí, které byly tímto způsobem zjištěny. Kdo si myslíte, že mohl stát za tou vyvoláním této aféry? Kdo má zájem na jejím vyvolání?
To je předmětem šetření, já nevím, kdo to je, zda jsou to nějaké síly z minula, nebo někdo, kdo chce ovlivňovat současnou politickou situaci, někdo ze zahraničí, to já nevím, ale právě bezpečnostní složky státu by se tímto měly zabývat. To je především, to je pro mě alarmující, jestliže současný nebo výkonný ředitel BIS prohlásí, že zde se stává i BIS obětí jakési zpravodajské hry, by se tu právě proto, aby jak se ty zpravodajské hry řešila, aby znemožnila, aby takové hry proti státu a proti ní samé kdokoliv hrál. Takže tam já se budu tázat na výsledky těchto šetření. Dobře. Pane poslanče, jak vy to vidíte, kdo může mít zájem nebo mohl mít zájem na vyvolání této aféry? Nemá přeci význam vyvolávat duchy anebo vidět pod za každým kamenem jednoho agenta CIA nebo Mossadu nebo KGB a podobně. Já si myslím, že to je zcela jednoznačné. Ty mocenské složky státu se vymkly jakékoliv kontrole. Konec konců v čele ministerstva vnitra, když je ministr Ruml, jeho náměstkem je pan Fendrich, já si myslím, že to hovoří samo o sobě. Víme, jakou dobu a jakým způsobem byla spravována bezpečnostní informační služba. Tyto složky se vymkly jakékoliv kontrole a vlastně teď sklízíme trpké plody nečinnosti vlády, neschopnosti vlády a neschopnosti vládní koalice, jejich zástupce je tady. Tak máte dojem, nebo souhlasíte s panem Sládkem v tom, že se vymkly tyto složky z kontroly? Ne, oni se nevymkli. Tam je ten problém v tom, že například v případě BIS ta kontrola prostě nikdy účinně neexistovala. To je ten problém, protože parlamentní kontrola v této věci má nedostatečné pravomoci a vláda tu kontrolu doposud prostě neprováděla. My jsme proti tomu opakovaně protestovali od roku 1994, snažili jsme se navrhovat různá řešení. Já doufám, že všechny ty aféry, jak si po sobě jdoucí, povedou k tomu, že se vláda konečně tím bude zabývat. Už je ministr vnitra se vyjádřil, že je třeba prostě tyto věci v bezpečnostních složkách státu řešit. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Předseda Českomoravského odborového svazu pracujících školství Jaroslav Ressler oznámil, že stávka učitelů by mohla začít 28. ledna mítinkem v Janáčkově divadle v Brně, přičemž by současně zůstaly uzavřeny školy v okresech Znojmo, Blansko a Náchod. Další okresy, které budou vstupovat do řetězové stávky, oznámí odborový svaz vždy po týdnu. Podle Resslera s touto formou stávky souhlasí učitelé v 56 okresech. Takže pánové, jsou platové požadavky školských odborů oprávněné nebo ne? Já bych rád jenom do úvodu ocitoval našeho poslance pana Krejzu, který při projednávání programového prohlášení vlády prohlásil zcela jasně, že buď budeme muset zavřít školy, anebo ministra školství Pilipa. Samozřejmě trochu nadneseně. Metafora ovšem, jak je vidět, současná situace je taková, že ministerstvo školství neřídí školství, neovlivňuje chod školství, dobře, nestará se o školství. Jsou ty platové požadavky minister opravdě, školství ne, konec konců podle posledních i televizních pořadů má plno jiných zájmů, než se tedy věnovat svému rezortu. Ty požadavky jsou oprávněné a ať už kdokoliv zastupuje jakoukoliv politickou stranu, tak musí konstatovat, ano, zaměstnanci mají právo se domáhat svých splnění svých požadavků i formou stávky. Ne, ptal jsem se takto, kdyby vy jste byl ministr školství nebo ministerský předseda, zvýšil byste učitelům platy nebo všem školským pracovníkům nebo ne? Ono to, kdyby je takové zavádějící, protože kdybych já byl třeba v té pozici, tak by rozhodně nebyl Senát, neplýtvali by se miliardy pro ty darmožrouty a byly by peníze třeba na učitele, takže jak si v této situaci, v jaké je současný předseda vlády Václav Klaus, současný ministr školství pan Pilip a tak dále, oni jsou tam dostatečně dlouho, měli možnost to dát do pořádku, takže já si myslím, že je zcela na místě, aby učitelé razantně vstoupili do stávky, aby mohli si splnění svých... Dobře, pořádku. Čili oprávněné, pane poslanče. No ono, to není tak černobílé, samozřejmě, jako tomu hovoří pan Sládek, to obvykle u těch věcí bývá. Ty požadavky jsou i nejsou oprávněné. Je třeba se na to podívat takto. Je pravda, že v posledních letech a v řadu let poměrně rychle rostly platy úředníků ve státní správě, zejména úředníků na centrálních úřadech, na ministerstvech a podobně.
Já se domnívám, že je neúnosné, aby tyto platy rostly stejně rychle nebo dokonce rychleji než platy v podnikatelské sféře. Přitom zároveň je pravda, že vláda opomíjela některé skupiny, které je třeba, jejichž jsou hrazeny prostě ze státního rozpočtu. Mezi ty patří učitelé. To je jedna věc, čili z tohoto hlediska prostě učitelé mají do značné míry pravdu. Na druhé straně pravdu nemají ve věcech jiných. Nemají pravdu v tom, že oni se snaží o to a proto chtějí stávkovat, aby se zvedly ty základní tarify učitelského platu. Ta základní část, kterou každý musí dostat, a to ať je to dobrý učitel nebo učitel špatný. Oni už nesouhlasí s tím, co jim bylo často navrhováno, že se má rozšířit ta složka jejich platů, která dovoluje odlišit toho dobrého učitele od učitele horšího. To je jedna věc. Druhá věc je, že současné počty učitelů jsou prostě příliš vysoké. Počet dětí ve školách klesá, prostě přicházejí do škol, nebo už jsou ve školách slabší ročníky a v dalších letech prostě to budou zase slabší ročníky, bude tam méně dětí, takže není možné, aby tam byl stejný počet učitelů, jako když ty ročníky byly velmi silné. To znamená, je třeba snížit počet učitelů, je třeba rozlišit učitele dobré, učitele průměrné, platově, ti dobří učitelé mají mít podstatně vyšší platy, než je to dnes, a ti špatní učitelé, ty ve školách nemají být vůbec. Takže dopovím ještě, ano. Promiňte. Je pravda, a v tom je třeba dát za pravdu kritikům, že ministerstvo školství se těmito věcmi mělo zabývat dříve a razantně, je to trochu pozdě dnes. Na druhé straně má minister školství byli pravdu, že je to třeba řešit tímto způsobem, který on sám navrhuje. A za třetí, a tady potom nesouhlasím s panem Sládkem, protože ono je něco jiného stávkovat v různých oborech. A já nesouhlasím s tím, aby si učitelé brali naše děti jako jakési rukojmí proti státu. To jsem se chtěl zeptat, čili ta řetězová stávka podle vás není vhodný prostředek k tomu, aby dosáhli svých cílů? Já to nepovažuji za vhodný prostředek. Stávka je vždycky krajní prostředek a týká-li se to dětí, tak bych velmi zvažoval. Je to vhodný prostředek podle vás nebo ne? Já si myslím, že to, co tady bylo řečeno, je velmi, velmi licoměrné. Posuzovat dobrý, špatný učitel je zajímavé, že státní úředníci mají daleko vyšší platy a neposuzuje se tam, jak je dobrý nebo špatný. Já vám řeknu, koho je hodně v naší zemi. Státních úředníků, ředitelů, senátorů a tak dále, těch je skutečně hodně. Tam by se ty stavy mohly snižovat velmi radikálně. Ale těch učitelů hodně není, jestliže ta populační politika je špatná. Jestliže se rodí stále méně a méně dětí, tak to přece nebudeme řešit tak, že vyházíme učitele, vyházíme dětské lékaře a podobně, abych to skutečně řešil lepší státní politikou. A to, co se děje teď, přímo ohrožuje vzdělanostní úroveň národa. To je nesmysl samozřejmě, protože ať je teď jakákoliv populační politika, tak děti, které by se případně narodily díky jakési populační politice z této doby, tak přijdou do školy do toho prvního ročníku za 6 let a do těch vyšších stupňů za 10, 12, 15 let. Čili to prostě je nesmysl, co říkáte. Teď jsou ve školách ročníky, které pochází ještě z populační politiky minulého režimu. To si pokud vím, tak vy jste součástí vládní koalice, která je tady už, řekněme, 7 let, a to si myslím, že přitom, když děti chodí do školy kolem 6 let, že už je to dost dlouhá doba. No tak to je v nejlepším případě rok, ale odpovězte prosím vás na tu otázku. Máte pocit, že ta řetězová stávka je vhodným prostředkem, jak mají učitelé dosáhnout svého cíle, nebo ne? Slyšeli jsme, že podle... Já odpovím opět otázkou, a co jiného mají dělat, jak se jinak mají bránit, když veškeré jiné prostředky selhaly, když s ministerstvem školství není možná jakákoliv dohoda. Já si myslím, že to je zcela na místě. Dobře, čili vy máte pocit, že to je oprávněné. Dobře, jsou naše školy neefektivní, jak by se dala taková ta efektivita zvyšovat případně? Co byste navrhovali? Tady jsou ty problémy, které jsem řekl, prostě učitelů je mnoho, je v našem státě vlastně se vyučuje menší počet vyučovacích hodin, než je běžné prostě ve státech jiných, čili je prostě potřeba zlepšit tu efektivnost. Jinak z hlediska toho, jaká je výuka, jaké jsou její výsledky, se zdá, že
jak si ta úroveň není špatná ve srovnání s jinými státy. To je třeba si říci a proto říkám, že jak si dobří učitelé si zaslouží dobrou odměnu. Pan Sládek samozřejmě nemá pravdu v té věci, že třeba u státních úředníků není nějaké osobní hodnocení, které by rozlišovalo prostě v tom, jestli ten úředník pracuje dobře nebo špatně. To prostě je nesmysl. Navíc samozřejmě nemá pravdu v tom, že by jaksi tím, že by zde nebylo 81 senátorů, takže by bylo možné zvednout platy učitelů. To je další nesmysl. Já si myslím, že mám pravdu rozhodně v tom, že je hodně žáků ve třídách. Že jsou obrovské úvazky. Představte si, já si myslím, že by bylo daleko nejjednodušší snížit počet žáků ve třídě, kdy to je mnohdy nezvládnutelné vzhledem charakteristice současných dětí. Zvýšit platy učitelům, aby tam bylo třeba ve škole víc mužů, aby se vyrovnal ten ženský a mužský prvek. Já si myslím, že je tady rozhodně co zlepšovat. Ale ne tím způsobem, že se prostě vyhází učitele. To příště, až se ozve někdo jiný, tak se zase vyhodí někdo jiný. Vidíte, že pan Sládek prostě o tom vůbec nic neví. On zřejmě neví vůbec, jaké jsou dneska počty dětí ve třídách. Oproti tomu, že tam bývaly za minulého režimu počty třeba 35 dětí. Takže kolik je podle vás, pánové, žáků ve třídě průměrně? Dneska kolem 25-30 dětí, nehledě k tomu, že i kdyby tam bylo těch skutečně 25 dětí, kdyby tam bylo 20 dětí, tak víte, že trochu sem přecházejí takové ty trendy, které jsme dřív znali jenom z nějakých filmů, taková džungle před tabulí, a že to je skutečně velmi obtížně zvládnuté. Dobře, jenom poslední otázku, pane poslanče, kolik byste si představoval, že je tak optimální počet dětí žáků ve třídě? Rozhodně mezi 15-20. 15-20. Dobře, kolik si myslíte vy, že je? Já si myslím, že po 20 už je málo prostě. Ano. Je to třeba odlišit podle typu školy, podle jaksi toho, o jaké děti se jedná, také podle místa, v kterém ta škola je. To lze posuzovat takto globálně. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme na další den. Německý kancléř Helmut Kohl a český premiér Václav Klaus podepsali česko-německou deklaraci. Dokument by měl přispět k urovnání sporných otázek společné minulosti. S deklarací nesouhlasí jak komunisté, tak republikáni. Ti dokonce neváhali zapálit při odchodu kancléře Kohla z Lichtenštejnského paláce německou vlajku. Takže pánové, máte obavy z majetkových nároků sudeckých Němců v souvislosti s přijetím té deklarace, případně proč ano, proč ne? Pane poslanče. Já takové obavy samozřejmě nemám, protože ta deklarace na uplatňování těchto nároků vůbec nic nemění. Právní stav se tedy žádným způsobem nemění, to jest sudeční Němci nemohou své nároky uplatnit, a to ani u německých soudů, to díky mezinárodní dohodě z roku asi 56, kdy to není možné, kdy německé soudy nemohou projednávat žádné konfiskace v zahraničí a nemohou to uplatnit ani u našich soudů, a to z toho důvodu, že máme platné Benešovy dekrety. Prostě náš právní stav je takový, že tyto nároky nejsou u nás uplatnitelné. To se touto deklarací nemění. Jediná věc, která se touto deklarací mění, je, že poprvé zde spolková vláda, a já doufám, že i parlament, tuto deklaraci schválí, takže pak i spolkový parlament, se vyslovují tak, že nebudou dále politicky podporovat tyto nároky v budoucnosti. To je velmi podstatné. Tady jsme v této deklaraci poprvé získali takovéto ujištění z německé strany, že tyto věci nebudou dále zatěžovat vztahy mezi našimi zeměmi. Já si myslím, že ta deklarace obecně je úspěchem naší diplomacie, že je poměrně velmi vyvážená a že dává velmi dobrý přístup do budoucna. Především je důležité to, že německá strana tam vyjadřuje podporu našemu vstupu do NATO a do Evropské unie. To si myslím, že je důležité jak pro naše další fungování k ostatním sousedním státům, tak ve vztahu k Německu, protože tady budeme součástí společných struktur, kdy nám nehrozí ze strany Německa potom žádné nebezpečí. Pan Sládek zřejmě bude jiného názoru, ale to je jeho záležitost. Předpokládáme, takže prosím, protinázory? To není protinázor, já už skutečně snad ani nevěřím svým uším, co tady slyším. Co se týká deklarace, sám Helmut Kohl přeci zpochybnil, když prohlásil, že majetkové nároky zůstávají otevřené.
Takže vedení Spolkové republiky Německo... Jak je mohl zpochybnit? Můžete na to odpovědět, vedení pánové? Spolkové republiky Německo prohlásilo, že majetkové otázky zůstávají otevřené. No dobře, ale je to zpochybnění té deklarace, český, co jste říkal. Český národ, je vedením České republiky ubezpečován, že tomu tak není. Když to snad celý národ tady to slyšel. Deklarace. Pan poslanec hovořil teď dost dlouhou dobu, já bych zase rád trochu také pár vět. Co se týká té deklarace, není přeci vyvážená. Jak může být vyvážená deklarace nebo prohlášení, konec konců je to prohlášení, není to žádná deklarace, když bychom tedy přeložili ten německý termín Die Erklärung a těch terminologických posunů je tam podstatně více. Jak může být vyvážené prohlášení mezi dvěma státy, když jeden z nich byl agresorem a jeden obětí? Není možné přeci říct, že Němci litují a my litujeme. Pokud by Německo nenapadlo Československou republiku, pokud by Němci tady nevraždili u nás, no tak by se pravděpodobně nic ani nestalo sudeckým Němcům, kteří tady žili v Československé republice. Nikdo nenutil sudecké Němce, aby se hlásili k říšskému občanství. Nikdo nenutil sudecké Němce, aby volali, že chtějí domů do říše. Takže dostali jenom to, co si zasloužili. Ta deklarace není vyvážená. Dělá z nás vlastně stejný stát jako Německo. To znamená agresora, toho, který tedy vraždil. Tam není možné hovořit o tom, prostě že ta deklarace je úspěchem naší prostě diplomacie. To už to, že byla 2 roky připravována ve vší tajnosti, svědčí o tom, že tam nebude asi něco v pořádku. Proč se s tím tak tajili? Když to mělo být prohlášení... Bavme se o tom textu. Ano, to je o textu. Když to prohlášení má schvalovat parlament, čili volení zástupci občanů, proč ten text nebyl s dostatečným předstihem občanům představen? Já doufám, že teď, až text přijde do parlamentu, že to projednávání v parlamentu bude trvat tak dlouho, aby občané měli dost času apelovat na svoje volené zástupce, jak mají, jakým způsobem mají parlamentu postupovat, jak mají hlasovat. Je dobře. To, co se týká deklarace, je to nový Mnichov, je to národní zrada. Tak, ten text byl zveřejněn samozřejmě v okamžiku, kdy byl parafován představiteli obou vlád. Dříve se takové texty prostě nedají zveřejnit. Když, text byl zveřejněn indiskrecí projednávání. Novinář. Ale bavme se o tom textu, pánové. Bavme se o tom textu, přesně tak. Jestliže já říkám, že ten text je vyrovnaný, tak tím nemám na mysli to, co říká pan Sládek, a pan Sládek tady prostě lže. Tam není vyrovnanost v tom, že bychom my uznávali za ty věci stejnou odpovědnost jako německá strana. Nikoli. Německá strana přiznává odpovědnost Německa za jeho roli v historickém vývoji, který vedl k Mnichovské dohodě, k útěku vyhání lidí z Československého pohraničí, jakož i k rozbití a obsazení Československé republiky. To je jedna věc. Německá strana lituje utrpení a křiv, které způsobili Němci českému lidu. Vzdává čest obětem nacionálně socialistické vlády a těm, kteří této vládě, tomuto násilí kladli odpor. Čili německá strana zde vzdává čest i našim odpůrcům prostě tehdejší německé vlády. Německá strana si je rovněž vědoma, že nacionálně socialistická politika násilí vůči českému lidu přispěla k vytvoření půdy pro poválečný útěk a nucené vysídlení, vyhánění a nucené vysídlení. Čili tady německá strana přiznává svoji historickou odpovědnost, přiznává ji jednoznačně, zatímco česká strana, ano, lituje, ale lituje pouze jediné věci. A lituje toho, že při tom nuceném vysídlení a předcházejícím divokém vyhánění, divokém odsunu Němců, že došlo, že bylo způsobeno i mnoho utrpení a křivd nevinným lidem. A čeho bychom ještě měli litovat? Neměli bychom ničeho jiného, správně. Čili proto já říkám, že to je úspěch české diplomacie. Takovéto formulace z německé strany jsme nikdy předtím nedosáhli, pane Sládku. Takže jestliže vy říkáte, že tady v té deklaraci prostě ten článek 2, kde lituje německá strana, a článek 3, kde naopak lituje strana česká, že jsou totéž, tak prostě lžete a matete lidi. To je ten problém. Chcete ještě komentovat ten názor ohledně toho Kohlova výroku o tom, že majetkové otázky zůstávají otevřeny? Já jsem to vlastně řekl, protože samozřejmě podle německého právního řádu jakákoliv deklarace prostě vlády nebo parlamentu nemůže zpochybnit soukromé právní nároky, ale ty nároky prostě nejsou uplatnitelné, nebyly uplatnitelné před tou deklarací, nebudou uplatnitelné po ní,
a Kohl a prostě německá vláda, německý parlament zde v té deklaraci vyjadřuje, že takové nároky nebude politicky podporovat. Dobře. Nebude jim zatěžovat naše vzájemné pánové, vztahy. To je důležité. Pánové, je ta věc tak nebezpečná, že stojí za to kvůli tomu pálit vlajky a dopouštět se hanobení národa? Čímž zapálení vlajky je? Zaprvé, já se musím vrátit ještě k tomu, že pan poslanec tady přečítal text, který si konec konců každý dneska už může tedy přečíst třeba i v novinách. My jsme jediná Německem okupovaná země, která nedostala odškodnění, nedostala reparace. My, když jsme chtěli trochu zmírnit ty křivdy, tak jsme si to přeci museli vyplatit sami ze svého státního rozpočtu. Tak jaká pak vyváženost tady to? Podívejte se třeba jenom na ten termín to vyhnání, vyhánění. V němčině, v německém textu je termín vyhnání. Pane poslanče, bezprávný akt, oběť bezpráví se stojí okamžitě za to, stojí za to, domáhat odškodnění. U nás je to zjemněno tím, že tam je ten byt nedokonavý, to vyhánění, takže to jsou jenom hrátky. Kdo obelhává veřejnost, odpovězte, je prosím, současná, na tu otázku. Současná vláda. A co se týká toho, že tady bylo zmíněno prý nějaké hanobení, nebylo zhanobil pálení vlajky. Kdo zhanobil Německo, německý národ? Kdo zhanobil německou vlajku? To jsme nebyli rozhodně my ani já. To byli sami Němci, kteří rozpoutali nejkrvavější konflikt v dějinách lidstva. A kdybychom se se zbraní v ruce nebránili, tak bychom tady přeci už nemuseli vůbec být. Vy jste zapálili při odjezdu pana kancléře německou vlajku z toho současného vlajku Spolkové republiky Německo, čili vlajku suverénního státu. Pokládáte to za vhodný projev protestu? Já si myslím, že spálit vlajku je celkem běžná forma protestu. Vzpomeňte si ve Spojených státech amerických, ti, co protestovali proti válce ve Vietnamu, běžně pálili americké vlajky. Já si myslím, že takové jako trochu takové to zvýraznění nebo zdůraznění protestu. Dobře, je to vhodná forma protestu, prosím. No, já mám na to samozřejmě názor jiný. Jednak se domnívám, že pan Sládek se svými výroky, které byly uvedeny v tisku, prostě dopustil trestných činů. To je zcela zřetelné prostě a tady už končí legrace. Protože tam nejde jenom o hanobení národa, kterého se jistě dopustil. Tam jde také o paragraf 198a. To bylo podněcování k národnostní nenávisti. Zcela zřetelně. Prostě pan Sládek měl být začen, přestože má imunitu, protože to zákon dovoluje při páchání trestného činu prostě ho zadržet. To se mělo stát a to se bohužel nestalo. Já doufám, že díky tomu, že byla podána trestní oznámení v této věci, takže tady dojde k vypořádání. A můžete ale ještě upřesnit, jaký trest tam hrozí? Pane Sládku, nepřerušujte mě laskavě. A za druhé, jde tady o jinou věc. Jde o to, že pan Sládek nejenže podněcuje národnostní nenávist, ale on se dopustil takových výroků, které ukazují, co vlastně je zač. On se dopustil toho, že on preventivně by rád pozabíjel více Němců. Kde se tady liší pan Sládek od pana Hitlera? Pan Hitler také chtěl pozabíjet Židy preventivně proto, aby nepoškozoval německý národ, německou rasu. Pan Sládek tady, aby jaksi preventivně nepoškozoval českou stranu, tak by chtěl pozabíjet více Němců. Čili pan Sládek zde postupuje stejně, jako postupoval Hitler. Je to zcela srovnatelné a je typické, je příznačné, že příznivci pana Sládka spolu s komunisty, opět příznačná záležitost, pálili vlajku demokratického Německa, nikoli vlajku nacistickou. Vy jste nepálil vlajku nacistickou, vy jste nepálil, pane Sládku, ani vlajku NDR, ty možná máte domaskované, ale vy jste pálili vlajku demokratického Německa. A to je pro mě úplně jasný příznak toho, co jste začali. Já chápu zapálené obhájce Německa a dokonce jsem v tisku četl, že mě za to hrozí, za ty moje výroky snad 3 roky. Já si myslím, že bych to ještě z toho vyšel velmi lacino. Není to tak dávno, kdy v naší zemi za hanobení německého národa se střílelo bez soudu. Já jsem nevyzýval... To je mimochodem docela dobrá otázka. Proč jste nepálil třeba vlajku nacistického Německa, vlajku s hákovým křížem? Proč jste pálil vlajku tohoto Německa? To je právě zajímavá věc, že v naší zemi se vždycky střídavě zároveň něco smí i nesmí. Není to tak dávno, směla se pálit německá, nesměla se ruská nebo sovětská. Teď by se zase mohla pálit sovětská, nesmí se zase německá a tak dále. Já si myslím, že by se dopředu mělo jasně říct, pod koho právě ta vláda spadá, čili koho poslouchá a
Naopak tedy, či vlajku lze celkem bez problému spálit. Co se týká toho zabíjení těch Němců, já jsem přeci nevyzýval k tomu, aby se zabíjeli dneska nebo do budoucna. Tam bylo jasně řečeno, když přeci za druhé světové války jsme měli svaté právo všemi prostředky se bránit. Co by tomu řekli spojenečtí letci, kteří bombardovali třeba Drážďany nebo Plzeň? Co by tomu řekli třeba partizáni a podobně? Já si myslím, že to je zcela jasné. Nehledě k tomu, že nedávno jsem v televizi na vlastní oči viděl a na vlastní uši slyšel, že jakýsi čerstvý nositel státního vyznamenání v České republice prohlásil, že lituje toho, že neměl zbraň, aby mohl se zbraní v ruce bojovat proti komunismu a tak dále a zabíjet. Pane poslanče, já si myslím, že to je zcela jasné. Já si myslím, že prostě pan Sládek nemá pravdu. Nikde jsem neviděl pana Sládka, že by protestoval například, když německé tanky v roce 68 se podílely na okupaci Československa. Neviděl jsem to, on neprotestoval, nepálil vlajky. Pálí je dnes, prostě chová se tak, jak se chovat nemá. Já považuji za chybu, že například panu Sládkovi vypíná mikrofon osobně policejní ředitel, to má udat obyčejný strážmistr a má ho i s tím mikrofonem zbalit. To je totiž ta otázka, o které se hovořilo v úvodu té věci. Zda se stát má chovat k těmto extrémním projevům razantněji než u jiných věcí. Já si prostě myslím, že stát se má chovat ke každému stejně. Ať je to má Sládek nebo kdokoliv jiný prostě, tak mají policisté postupovat tak, jako by postupovali u každého. Myslíte si, že bylo vhodné, že ta demonstrace byla povolena nebo ano, ne? V této souvislosti já bych rád panu Vávrovi věnoval videokazetu se záznamem policejního ředitele Tomáška, jakési neznámé osoby, kteří tam ničili ozvučovací zařízení. Já si myslím, že je to tam velmi dobře vykresleno a že televize Nova, pokud je skutečně televizí, která chce hájit demokracii, tak to ještě dneska odvysílá. Co se týká zákroku policie, jak je možné, že policejní ředitel ničí soukromý majetek? Jak je možné, že ještě vyzývá někoho, přines minuš a tak dále? Jak je možné, že policie k tomu, proč nastavila... Tam ta demonstrace ještě byla? Myslíte si, že bylo vhodné, že při této příležitosti byla ta demonstrace povolena? Jak je možné, že ta policie tam nastavila autobusy, aby nebylo na ty demonstraty vidět? Ta demonstrace tam byla zbytečná, jaké pálení vlajky, když tam od toho Lichtenštejnského paláce nebylo vidět. Tam mohli udělat zrovna Potěmkinovu vesnici, aby cár mohl prohlásit, že se nedělo tady vůbec nic. Proč tam nenatáhli plátno? Tak, nastavili tam policejní autobusy a byli tam policisté v přilbách, už jste mluvil štítech a podobně. Proč to nedali do televize? Proč jste tady to nedali do televize? Rozhodně tak, nemluvím déle než můj protivník. Já nebudu posuzovat, jestli ta demonstrace měla nebo neměla být povolena. Na té demonstraci je symptomatické, že se konala za účastí pana Sládka, jeho příznivců a za účastí komunistů. To je typická spolupráce těchto dvou stran, kterou vidíme v parlamentu. Já nekontroluju ničí stranické legitimace, ale nevím o tom, že by tam byli komunisté. To byla jenom republikánská demonstrace. Druhá věc je, že pan Sládek zde ze sebe dala hrdinu, policejní ředitel mu poškozoval mikrofon. Já jsem to řekl, nikoli policejní ředitel, nejposlednější strážník měl pana Sládka sebrat. Čili tím, náběh policejnímu státu. S tím mikrofonem, žádný náběh policejnímu státu. On je to totiž takhle. Pan Sládek prostě v dobách, kdy opravdu šlo o něco, kdy tady manifestovali lidé, opravdu při manifestacích, kde hrozilo nebezpečí, kde policisté byli lidi, kde hrozilo několik let vězení a také se to mnohým stalo prostě, tak já jsem pana Sládka nikdy na žádné takové manifestace neviděl. A proč jsem ho tam neviděl? Neviděl jsem ho tam proto, protože v té době pan Sládek totiž přednášel referáty z projevu pana Milouše Jakeše jako předseda Komise pro ekonomickou propagandu a agitaci na úřadu pro cenzuru a tak dále. Pane Sládku, takhle to bylo. Vy jste nikdy proti těmto věcem neprotestoval, když to bylo nebezpečné. Vy totiž, popravdě řečeno, vy nejste tak moc politik, vy jste spíš principál, vy jste šašek, který prostě se na ty věci hraje. No konečně, mě už se tady potom skoro stýskalo, ale jinak, když jste tady u toho zaprvé, jestliže chyběl třeba podpis... Chce to nějak komentovat, to vaši neúčast tehdy na demonstracích a to, co bylo řečeno o vaší tehdejší práci. Já vám mohu sem přivést svědky, kteří vám dosvědčí, když jsem byl na Václavském náměstí a tak dále, ale není to podstatné. A v naší zemi to už vůbec není podstatné. Protože se podívejte třeba na chartu, antichartu.
Když se podívejte na ty stohy podpisů, dneska jsou z toho náramně demokratičtí umělci, každý vykládá, že se nepodepsal pod antichartu a tak dále. My teď budeme zveřejňovat postupně všechny ty, kteří podepsali antichartu a dneska se sluní jaksi v přízni současné demokracie a podobně. Já bych rozhodně, mě se stýskalo už, tady mě dávno nikdo nenadával. Já bych se vás přesto ještě zeptal na jednu věc, pane poslance Maška, rozhodně nějak stýskalo, nebo čekal jsem to, takže já nebudu tady dokumentovat nějakou odbojovou minulost, konec konců, pokud by si někdo přečetl mé knihy, já si myslím, že to je tam vyličeno zcela jasně. Pane poslanče, ještě jenom jedna krátká otázka na závěr. Dokumentovat mohu, a to dokonce vaším podpisem. Tady jste podepsal, pane Sládku, je to možné přečíst. Ano. To z 20. dubna 88. Program za prvé politická informace, úryvky z referátu s Milouše Jakeše na 9. zasedání KSČ přednesl doktor Sládek. Podepsán pohodl M. Sládek, předseda komise. Dobře. Věci, se také já jsem minule už tady prohlašoval, že se přiznávám ke všemu od starého Egypta, starého Říma, naposledy přes Vladimíra Iliče Lenina, že já si myslím, že je zbytečné tím ztrácet. Ještě když jste mluvil tak o tom Německu jenom a nacismu a ústupcích, chci se jenom zeptat na jednu věc, o které už tady taky byla řeč. Proč jste několik let zpátky žádal jaksi sudetské Němce o finanční podporu? Znovu se vracím k minulému pořadu. Úplně se přiznávám úplně ke všemu od toho starého Egypta. Pánové, pojďme k dalším tématům. Já si myslím, že jsou tam velmi, velmi ještě důležité věci. Konec konců televize nechcete, Nová. Nechcete na to odpovědět, na tu otázku, já jsem proč jste v tom Německu byl. Já nežádal a nebudu neustále do nekonečna při každém dopisy, pořadu tady vykládat, že to jsou falza. Konec konců teď se tady ze začátku hovořilo o tom, že BIS vyrábí falza, že se sociální demokracie stala obětí podvedu a podobně, no já si myslím, že to je to stejné. Pane Sládku, to tady nejde o falza a nejde o starý Egypt. Tady jde o vaše styky v zahraničí a ty jsou zcela zřetelné. Vy se totiž stýkáte právě s těmi silami, které jsou pro tento stát a vždycky byly nebezpečné. Jsou to němečtí neonacisté, první věc. Ruští nacionalisté, Žirinovský, druhá věc. Vyhájíte v parlamentu, a to, na to jsou důkazy, protože to prostě, na to jsou zápisy. Vy a vaše strana spolu s komunisty opět hájíte v parlamentu pana Muammara Kadáfího, prostě diktátora libýského. Prostě. Neobelhávejte veřejnost, já jsem hovořil. Toto jsou vaši přátelé v zahraničí a to každému z našich občanů může ukázat, jaký asi režim by tady panoval, kdybyste vy byl. Neobelhávejte veřejnost, protože vy využíváte toho, že si to občany nemají možnost kontrolovat. Já jsem hovořil v parlamentu o Muammaru Kadáfím a o Libii, ale v té souvislosti. Jestliže to je malá země, tak se uvalí embargo a všichni, včetně České republiky, se k tomu rádi přidají a hrozí prstem. Jestliže se jedná o velkou zemi, jako je třeba Čína, která také porušuje lidská práva. Tam tanky rozjezdili studenty na náměstí Nebeského klidu. Jelikož to je ale velká země, politicky, ekonomicky významná, tak nikdo embargo nezavede a nikdo si nedovolí čínskému vedení hrozit prstem. Já jsem tam hovořil o tom, že by se mělo vůči všem postupovat stejně. Chcete na to odpovědět jenom krátce? Není to pravda, je možné prostě zveřejnit záznamy z projevu, například pana Krejzy, pomocí. Dobře, pánové, dostali jsme se nikam jinam. Prostě, oni obhajují vždycky tyto diktátory. A co se týká Číny, tak proti vrahům z náměstí Tiananmen pan Sládek v parlamentu nikdy nevystoupil a nic takového, o čem tady hovoří, on ani jeho strana nikdy nenavrhli. Dobře, pánové, žádná embarga. Děkuji, pojďme dál. Prvním zákonem, který po svém ustavení projednával Český senát, se stala novela zákona o zdraví lidu. Následoval návrh zákona o dovozu a vývozu ohrožených druhů volně žijících živočichů a planě rostoucích rostlin. Další právní normou projednávanou senátem se později stal zákon o vodách, kde senát poprvé v historii splnil roli pojistky a podle senátorů nedokonalý zákon sněmovně vrátil. Takže pánové, znamená to, že senát začíná pracovat a začíná plnit tu funkci, pro kterou byl jaksi v ústavě zakotven, to je určité pojistky právního státu. Tentokrát bych začal já, protože konec konců republikáni a senát, že to se dlouhou dobu, to bylo takový hit sezony, došlo na naše slova.
že to je naprosto zbytečný orgán, velmi drahý, a že to je vlastně jenom způsob, jak ty politické mrtvoly nějakým způsobem znovu vrátit na scénu. Já bych tady opět rád věnoval panu redaktorovi náš petiční ark, nejsme na předvolením schromáždění. Odpovězte na to vrácení toho zákonu. Ten zákon byl podle senátorů nekvalitní, oni ho vrátili. Senátoři do senátu. Znamená to něco nebo ne? Senátoři, pozor, senátoři vrátili. Když to vrátili jacisi pomocníci senátorů nebo jejich sekretářky, protože plno senátorů vůbec tam ani nechodí. Ten zákon nechávají byl odhlasován všemi senátory. Všemi ne, všemi pozor ne, protože... Přítomnými. No přítomnými. Nemůže hlasovat nikdo jiný, to není... Mezi tím je velký rozdíl, že oni tam dokonce ani nedocházejí. Berou za to obrovské peníze, ani tam nechodí. Já si myslím, že za prvé... Do je to vrácení doby, toho zákona pojistky, než bude zrušen senát. Zkvalitnění zákonu nebo ne? Než bude zrušen senát, měla by senátorská funkce být bezplatná, čestná. A samozřejmě na politické dohodě postavit zrušení Senátu. To, že oni ze všech těch zákonů, které prošly sněmovnou, vlastně dokázali si všimnout jenom jednoho přeci. Oni plno třeba neprojednávali vůbec, prostě se tomu nevěnovali. Je to jenom taková maličkost, která by rozhodně nikomu neuškodila. Dobře, maličkost nikomu by neuškodila. Já předpokládám, že sněmovna v té verzi, v jaké to původně schválila, to znovu tedy odhlasí. Dobře, pane poslanče. No já se domnívám, že pan Sládek nemá pravdu. Je vidět, že senát prostě začíná fungovat. Je pravda, že někteří senátoři jaksi vykonávají ještě jiné funkce. Já si nemyslím, že to je správně, že není také správně, že tam potom nejsou přítomni. Nevím, proč to kritizuje zrovna pan Sládek, jehož poslanci jsou známi tím, že třeba v minulém období do parlamentu, do dolní sněmovny vůbec nechodili. Ne v minulém období, berte tady to období a tam nechyběli ani minutu. Jednání se neúčastnili, pokud se ho účastní, tak jaksi jejich účast není nikdy téměř k prospěchu věci. To bych musel hledat velmi dlouho, než bych našel. Tak třeba úplně aktuální věci, já vám pomohu. Platy poslanců, vy mě skáčete do řeči celá léta. Já vám do řeči neskáču. Já jsem jenom poradit. Platy poslanců. Já nepotřebuji vaše rady, pane Sládku. Chovejte se trošku slušně, tak jak jsme si na začátku řekli. To se chovejte vy. Tedy senát prostě začíná pracovat. Já si myslím, že se ukazuje, že je to instituce prostě platná. Ten zákon, který vracejí, ten zákon o vodách, myslím, že je dobře, že prostě je vracen. Já budu hlasovat pro ty změny, které senát tam navrhl, protože se tady prostě všimli vady v zákonech, čili uplatňuje se tady už ta funkce senátu, jakéhosi dalšího dozorce nad těmi zákony, které parlament přijme. To, že se nezabývali zákony, které byly evidentně správně, to není chyba. Já si myslím, že navíc je důležité, že tady začíná fungovat i ta druhá role toho senátu. To je ta role, že v senátu je podstatně méně těch okrajových stran politického spektra, těch extrémních. Republikáni pana Sládka tam nejsou vůbec, komunisté jsou tam pouze dva. Čili tady se ukazuje, že ten senát do budoucna bude plnit další důležitou pojistku. A to je pojistku proti tomu, aby takovéto okrajové síly politického spektra, ty populistické síly, ty, které oslovují lidi s tím, že apelují na jejich nejnižší půdy, tak tyto strany, aby nemohly získat moc této zemi. Vy se tedy bojíte vítězství republikánů. Proto chápu, že to panu Sládkovi prostě vadí. Já se nebojím vítězství republikánů, pane Sládku. Nebojím, ale jsem rád, že tu máme takovou pojistku, aby k tomu nikdy dojít nemohlo. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci. Pojďme na další den. Tam nemůžeme být. Vedení poslanecké sněmovny požádalo republikány, aby vydali Sládkova asistenta Lubomíra Votavu policii. Existuje totiž vážné podezření, že se Sládkův celostátně hledaný asistent nadále skrývá v budově sněmovny. Votava je stíhán za ublížení na zdraví, kterého se dopustil fyzickým útokem na reportéra televize Nova Marka Vítka. Pánové, myslíte si, že parlament může být místem, kde se skrývají celostátní hledaní pachatelé trestných činů, nebo ne? Asi pan první Sládek by měl odpovědět. Celá tady ta kauza se odehrává vlastně ve dvou rovinách. Jedna je lidská a jedna je obecně politická. Kdybych to vzal speciálně třeba v případě pana Votavy, on byl za údajnou výtržnost,
pozor, zatím není ukončeno, za údajnou výtržnost na Staroměstském náměstí už 4 měsíce ve vězení. To je jaksi nehoráznost v době, kdy vrazi jsou vyšetřováni na svobodě v naší zemi. Je to nehoráznost někoho za politickou akci držet 4 měsíce ve vězení. Pane Slavku, musím opravit. Můžu vám jedno velmi lehce dokázat, že to nebyla žádná politická akce, že to prostě bylo prostě fyzické napadení člověka. Takže bavme se v termínech, které jsou byl správné. Byl to výkon pořadatelské služby, ani novináři neměli v tom vyhraženém prostoru pro pořadatele co pohledávat. Takže vy jste si našeho reportéra vytáhli a tam jste ho zmátili. Pan Votava byl už 4 měsíce ve vazbě. Já si myslím, že to stačilo. Byli vyslechnuti všichni svědci, proběhlo soudní líčení. Takže je zbytečné, aby byl znovu uvrhován, do vězení. Odpověď prosím na otázku, pojďme dál. Už. Za druhé, tady je zajímavé, že se vůbec nezmiňuje zcela bezohledný, nesmyslný zákrok policie na půdě parlamentu. Teď to je přeci ohrožení demokracie tady to. Jak je možné, že parlament, moc zákonodárná, je 24 hodin denně rukojmím moci výkonné vlády? Teď parlament je 24 hodin denně obsazen policisty, kteří podběhají jen a jen ještě jednou, ministrovi vnitra. Může být parlament místem, panu, kde se skrývá celostátně hledaný člověk? Může se tam skrývat nebo ne? Já nevím, o čem vy hovoříte, protože podle vašeho videozáznamu policie prohledala republikánský klub a pana Votavu tam nenašla. Ale uvědomte si, že tady jde o princip. Oni tam přeci podle svého původního prohlášení šli proto, že měli podezření, ne že věděli, že tam je, že měli podezření. Příště budou mít podezření, že se někdo skrývá v poslaneckém klubu jiné politické strany, trhnou tam, vyberou tam materiály a tak dále. Slavku, že tam pan Votava není. Je to tak? Tvrdíte, že tam není? Byla tam Ne. Mně jde o to, co říkáte vy. Je tam nebo tam není? Já mohu tvrdit přeci ledacos. Víte, že vy na moje slova vůbec nedáte. Ne, to jako, já tady prohlásím, nejde že jsem... Nejde o to, co byste řeknete televizním divákům. Ano, Se ve vašem poslaneckém klubu místo v prostorách poslaneckého klubu vaší strany pan Votava nebo ne? Já hovořím k televizním divákům. Skrývá se všichni tam, jste viděli zákrok zcela nesmyslný. A dokonce v demokratickém, pokud bychom byli skutečně demokratickou zemí, naprosto nepřípustné rabování policie v poslaneckém klubu. A sama policie prohlásila, že tam pana Votavu nenašla. Ne, co policie, mě jde o to, co prohlásíte vy. Skrývá se tam pan Votava nebo ne? Jak pak já mám, ať já řeknu teď ano nebo ne, je to úplně irrelevantní, protože když já tady řeknu, že jsem nežádal neonacisty nebo nějaké nacisty o příspěvek, tak mě nikdo nevěří. Ne, my vám tentokrát budeme věřit, co řeknete, buďte tak hodný, odpovězte na tu otázku. Skrývá se tam pan Votava nebo ne? Tentokrát mi budete věřit? Ano, tentokrát vám budeme věřit. Skrývá se tam pan Votava nebo ne? Nevím o tom, že by se pan Votava skrýval. Byl byste ochoten podepsat místo přísezné prohlášení, že ve prostorách vašeho klubu není celostátně hledaná osoba? Co já vím, teď třeba. Ne, byl byste ochoten to podepsat? Okamžitě, jistě. Dobře. Pane poslanče. No, já si myslím, že věc je taková. Zaprvé třeba vyjasnit. Pan Votava byl ve vazbě nikoli proto, co spáchal, ale protože se vyhýbal tomu trestnímu stíhání, že odmítal chodit prostě k výslechům k soudu. Proto byl ve vazbě, to byl ten vazební důvod. Pan Votava byl propuštěn z té vazby na základě toho, že 10 poslanců strany republikánské se zavázalo, že když bude z té vazby propuštěn, že oni zajistí, že k tomu soudu chodit bude. Pan Votava se nedostavuje dále, takže tady je už jenom jaksi příznak toho, jak tito lidé vystupují, jak, co pro ně znamená pravda a lež, co pro ně znamená záruka, co pro ně znamená jejich slovo. To je jedna věc. Druhá věc je principiální. Ano, v parlamentu by neměla být celostátně hledaná osoba. Především by tam ale neměla být vpuštěna. A tady je pravda, že policie prostě neměla pana Votavu, pokud se mu podařilo proniknout do parlamentu, neměla ho tam vpustit. To je první věc. Druhá věc je, že by neměla zasahovat, a to určitě ne bez souhlasu vedení parlamentu, například tedy předsedy poslanecké sněmovny, nikoli pouze kancléře. To je také pravda, takže policie v tom udělala po mém soudu chyby, ona má zasáhnout razantně, v
prvním okamžiku zatknou toho pána, prostě je lice dosádně hledaný, hned jak ho vidí a nikoli ho do parlamentu vpustit, oni jsou tam o to, aby parlament chránili. Já souhlasím s tím, že podle zákona má být zřízena parlamentní stráž, která by tyto věci měla řešit, ale musíme se na to podívat také tak, že jestliže pan Sládek a jeho poslanci tam skrývají pana Votavu, mě to až tak moc nevadí, já se pana Votavy nebojím, ale v té chvíli prostě jsou to právě oni, kdo znevažují také parlamentní půdu. Já se přiznám, že mě to připadá trochu legrační, protože jestliže pan Votava, kterému pravděpodobně hrozí pouze podmíněný trest, tak se sám nechá uvěznit na, někde v parlamentu na poslaneckém klubu, kde nemůže ani na jídlo, ani na záchod, až by byl i hned zatčen, a kde mu tedy zřejmě pan Sládek svému asistentovi musí vynášet nočníček, tak jako mně to přijde trošku legrační a jsem zvědav, jak ten pán tam dlouho vydrží. Mě mrzí jedna věc, že vy tady znevažujete nebo připadá vám legrační ohrožení principu demokracie. Teď to přeci nejde, aby parlament byl rukojmím vlády, to přeci nejde tady to. Byla chyba, že vůbec ta policie tedy v parlamentu je a že parlament je obsazen tedy policisty, kteří jsou podřízení ministrovi vnitra. Chcete komentovat nějak, že pan Votava si vlastně uložil jakési soukromé vězení? Takovýmto způsobem by vláda mohla zlikvidovat parlament jako Boris Jelcin v Moskvě. A tam je podstata problému. A já mě velmi mrzí, že málo kdo se věnuje podstatě toho problému, že se spíš zabývá tou pěnou kolem a podobně. Tam pojďme je, po podstatě problému. Tam skrýváte a podstatou člověka, problému je to, že policie nemůže mít obsazen parlament. Já jsem řekl, že policie nemá tak tímto způsobem zasahovat. Jistě. Jsem řekl zcela zřetelně, má být zřízena parlamentní stráž. Na druhé straně je pravda, že parlamentní stráž nikdy nebude mít takovou sílu, aby byla schopna parlament obhájit před mocí exekutivní. To si musíme přiznat. Tady je takže jsme na tom prostě jako v Rusku a Boris Jelcin, než se rozhodne, tak může rozstřílet parlament. Nemáte pravdu, to platí ve všech státech, ve všech demokratických státech je policie, státní policie silnější než ochrana parlamentu, to přece je jasné, pane Sládku. Ale nemůže vtrhnout do poslanecké kanceláře a rabovat armádu tam. Nemůže, souhlasím, nemá to dělat, ale také tam nikdo nemá skrývat celostátně hledanou osobu. Dobře, pánové, děkuji za názory k této věci, pojďme dál. Prezident Václav Havel udělil milost Martinu Odložilovi, který byl za zabití svého otce odsouzen ke 4 letům odnětí svobody. Martin Odložil, syn olympioniků Josefa Odložila a Věry Čáslavské, před více než 3 lety podle soudu způsobil smrt svého otce tím, že ho udeřil do obličeje tak, že otec upadl na zem a na následky zranění o několik dní později zemřel. Pánové, myslíte si, že by veřejnost měla být více informována o důvodech udělení milosti, nebo je to zcela v pravomoci prezidenta republiky, jak se rozhodne a jak si není žádoucí, aby to dál nějakým způsobem zveřejňoval? Pane poslanče. Já myslím, že to je nepochybně zcela v pravomoci prezidenta republiky udělovat milost a to dokonce i bez udání důvodů. Já se přiznám, že v tomto případě mám pochybnosti o tom, zda ta milost byla udělena správně. To jsou pochybnosti mé, ale já ten případ neznám dopodrobna a nechci proto zpochybňovat právo pana prezidenta takto rozhodnout. Je samozřejmě zajímavé sledovat, zda ty milosti jsou udělovány i v jiných případech, než v případech takto veřejně známých, ale protože těch milostí za ta léta, co je pan Václav Havel prezidentem, bylo udleno, pokud vím, více než 1000, tak se o tom asi nedá pochybovat, protože těch známých osob, kterých se to týkalo, těch bylo, řekněme, 5. Veřejnost se obvykle doví jenom o těch známých osobách. Pane Sládku, jak vy vidíte, měly by ty důvody být zveřejňovány, nebo ne? Já bych ne? Tady právě oddělil trochu celý ten čin a jeho aktéry od té milosti, protože já si myslím, že vůbec je alarmující to, když někdo vztáhne ruku na rodiče. To já si myslím, že je snad nejhorší, jaksi rys celé této kauzy, protože když by si z toho mládež brala nebo děti brali příklad, tak nakonec by se mohli takovýmto způsobem bránit. Pane Sládku, není alarmující, když to též měla jako váš asistent, kdyby pan Votava udeřil trochu více a náš reportér byl jaksi slabší konstituce, tak zrovna tak mohlo dojít k tomu, k čemu došlo v tomto případě. Já si myslím, že o vašich výrocích si tentokrát udělají
o vašich výrocích si tentokrát udělají sami. Ocitnout velmi, velmi snadno v této situaci. Sami diváci si o vašich výrocích udělají svůj obrázek. Já si myslím, stáhnout ruku na otce je skutečně velmi vážná věc. Myslím, že by veřejnost měla být více informována o důvodech. Co se týká milosti. Já v současné situaci chápu prezidenta republiky vzhledem k tomu teď velmi těžké nemoci, tomu jistě vážnému, že fyzickému, psychickému stavu. Pravděpodobně se dá předpokládat, že to třeba nemuselo být ani až tabule, tak, nebo ta amnestie, nebo ta milost, tak z jeho vůle. Takže já bych to tentokrát nepřičítal nijak tíži prezidenta republiky, protože já si myslím, že ten stav je skutečně vážný. Ale jde tady o jinou věc. Je zajímavé, že skutečně třeba tady se hovořilo tolikrát o panu Votavovi a přitom tam nebyl žádný trestný čin, ublížení na zdraví nebo něco takového. To bylo jen a jen jakési, říkám znovu, výtržnictví. Pustili ten záznam, jaké často, to bylo výtržnictví. No, nebylo tam žádné ublížení na zdraví, žádná neschopnost a podobně. Neschopnost tam byla, pane Sládku, nemluvíte pravdu. Ale jde tady samozřejmě o jinou věc. Je zajímavé, že prezident republiky je trochu náchylný na to vyhovět spíš těm hlasům z řad přátel a podobně. Víte, že tam byla třeba zabití u toho cyklisty Šimunka. Víte konec konců, že tam byl i dost takový velký majetkový delikt paní Chadimová a podobně. Takže já si myslím, že ty tlaky z takových těch přátelských kruhů jsou tam velmi značné. Tak, poslední odpověď. Já se domnívám, že pan Sládek zase ukázal, o co jde. On tady zpochybňuje schopnost pana prezidenta racionálně rozhodovat v této době. Já se domnívám, že je to prostě nepravda, že je zřetelné, že pan prezident i v průběhu své nemoci prostě se choval a uvažoval velmi racionálně. Já bych byl rád, kdyby lidé jako pan Sládek si vůbec dovedli představit, co to je takové racionální chování. Dobře, pánové, děkuji. Nedá se nic dělat, pane Sládku. A co se týká toho, skončili jsme. Uvědomil, děkuji, pane Sládku. Jak se chovat racionálně. Na konci toho pořadu. Já si myslím, že byste byl překvapen. Skončili jsme, pane Sládku. Děkuji. Takovým tlakem jako. Pánové, děkuji za to, že jste přijali účast v této debatě. S diváky se loučím. Hezké nedělní odpoledne a za týden nashledanou.